Dobrý den, já vás zdravím ze zahrady ve městě. Dnes je 4. července 2023 a já stojím u záhonu, kde byl sklizen minulý týden česnek. Ten záhon jsem nějak zkultivoval stejným způsobem, jako to dělám u všech jiných záhonů, to znamená, že jsem ho jenom pohrabal hrábkama, protože byl lehce narušený těma rycíma vidlema, jak jsem doloval ten česnek. Takže jsem to rozhrabal, rozbil jsem hrudky, nasypal jsem poslední pytel kompostu, který jsem tady měl, takže je na tom nasypaný jeden pytel kompostu, takže když to přeženu 2 cm, víc toho prostě nebylo, víc už nemám, budu si zase muset zajít do kompostárny a tím ten záhon je připravený k další výsadbě, případně výsevu. Protože ten záhon samozřejmě nechci nechat volnej, protože ta zahrádka je malá, takže se snažím ty záhony využívat v maximální míře, jak to jenom jde, tak jsem se rozhodl, že do toho záhonu potom česneku vyseju fazolky. Jo? Koupil jsem si tady ten fazolky říčkový lahůdkový Magda. Je to nějaká letošní novinka 2023. Mělo tam být 45 semen, bylo jich tam podle mě hodně přes 50. A protože mě to bylo líto vyhodit, tak jsem je tady prostě všechny napíchal. Dával jsem 5 řádků. Takže ty rozestupy jsou zhruba těch 40 cm, tak jak tady doporučuji. Jo, tady ukazují spon 40x5, tak já jsem teda neudělal 40x5, ale 40x zhruba 15 cm, ať mají trošku místa. Protože zase nepotřebuju tady mít 100 keříčkových fazolek, stačí mě jich těch 50 úplně bohatě a ty na tom prostoru, až vyrostou, tak to bude stejně jedna velká džungle, tak jako to bylo v případě toho česneku dokonce. Ten byl teda opravdu nahusto 15x15, ale myslím si, že na to, že byl tak nahusto, tak prostě vyšel pěkně. Tak, záhon jsem nijak nehnojil, fazolky si poradí sami. Doporučuje se u téhle odrůdy ten výsev provádět květen až červen, což jsme nestihli, mě to nevadí. Máme 4. července, takže začínáme teď. Sklizeň potom samozřejmě od července do září, takže my budeme někdy srpen, září, říjen tady ještě sklízet fazolky. Dělám to, ten výsev tak, že jsem si tady nakreslil nějaké čáry a udělal jsem si takovou mřížku. Pak do těch křížků jsem prostě naházal semínka a ty semínka tam, jo, tady vidíte semenaté fazolky, tak já vemu prst a takhle ho tam zatlačím. To je všechno, jo. Není to žádná věda, tím, že jsem neryl, tak po tom záhonu můžu chodit. No, tady se mi to zdá být moc mělký, tak přitlačíme víc. Tak, jo, uvádí se zhruba 3 cm, mě to připadá moc. Takže to dávám tak, myslím si, tak 2. Jo. Záhon jsem připravil včera a vydatně jsem ho prolil vodou. Povrch toho záhonu už je trošku poschlej, takže to samozřejmě zase zaliju. Potom, co to zaliju, tak aby mě to tady nehrabali ptáci a případně mě zbytečně ten povrch nevysychal, tak to přikryju netkanou textilií, čím podpořím v podstatě nebo snížím odpar té vody z toho záhonku. Tak jdu si pustit vodu, zalijem a jdeme zakrývat. Tak, mám to na takovou sprchu a ten záhon vydatně proliju znovu, protože ten česnek se nezalíval, takže mu teď dodáme vláhu. No, vidíte, že když máte opravdu tu vrstvičku toho kompostu, tak i když vám bude vydatně pršet, tak sice se tam dělají nějaké kalužinky, ale ta voda se okamžitě vsakuje. Jo, teď udělám kaluž. Dívejte se, jak ta voda se rychle vsákla, jo? Ona vám prostě nebude stíkat, takže to je to, co jsem říkal, že to mulčování má těch výhod několik, kromě toho, že se z toho dobře tahá plevel a tak půda pod tím se zúrodňuje a je kypřejší,
tak samozřejmě i při té zálivce vám ta voda prostě nebude utíkat pryč. My tady máme problém trošku s tou jílovicí, takže já když jsem zalil, tak mě většina té vody odtekla a když byl opravdu prudký déšť, tak mě odtekla v podstatě skoro všechna, nevsáklo se skoro nic, takže teď tohle řešit nemusím, můžu tady pustit vodu naplno a bez problému si mi ta voda všechna krásně vsákne do toho záhonu, nikam mě neodplavuje. Ten kompost se mě z toho taky nesplavuje, co bylo pro některý asi překvapení, ale on má prostě strukturu, zůstane ležet, ta voda tím proteče a bez problému vám to leží, ten kompost na tom záhonu. Tak, já si to ještě chvilku budu prolívat a pak si to zakryjem tou netkankou. Tak, záhonek je zakrytej. Já si to ještě jednou takhle zaliju přes tu netkanku. To je všechno. Teď prostě musíme počkat, než nám to všechno... No, všechno. Než nám prostě ty fazolky vyklíčí. Pak samozřejmě tu netkanku sundám. A už to pěstovat pod netkankou nebudu, ale teďka proto, abych udržel tu vláhu v té půdě, tak ta netkaná textilie snižuje ten odpar. Jo, prostě nebude vám to tak rychle vysychat. Což mi vyhovuje. Zítra tady mají přijít nějaký do České republiky nějaký hrůzostrašný bouřky. Dokonce psali o krupobytí. Tak já tajně doufám, že jsme si to s krupobytím už tady v Brně vybrali a už to tady nebudeme řešit, protože se nám začínají vybarvovat mrvníky. Nevím, jestli budou vidět tamhle. A těch pár, co nám tady na tom stromě zůstalo, tak to bych byl opravdu nerad, abych o ně přišel. Nějaký pár plodů. Je taky. Tamhle nahoře už je asi taková nejoranžovější. To já už tady pozoruju delší dobu. Tak jestli nespadne, tak tu asi možná sníme už za týden. Tak, pokud jste nevěděli, co po česneku vysadit, vysít, klidně opravdu ty fazolky, hrášek, klidně. Počítejte jenom s tím, že prostě toho času do sklizně už nemáte tolik jako na jaře, takže to bude chtít asi nějaké možná trošku ranější odrůdy, aby vám to stihlo vytvořit ty lusky. Ale můžete úplně v klidu tady vysít teďka zimní zeleninu, salátovou, klidně můžete začít už si připravovat různé výsevy, řepy a salátů a špenátu a mangoldu a nevím čeho všeho, který samozřejmě ten záhon můžou taky zaplnit. Pokud jste si už samozřejmě připravili sadbu, tak jenom jste sklidili jednu plodinu a vysadili druhou. Já jsem si nepředpěstoval, neměl jsem na to čas, takže to řeším takhle. Doufám, že to aspoň některý z vás bude inspirovat, že nenecháte ty záhony volný. A budu se těšit příště zase u nějakého dalšího videa. Mějte se krásně a doufejme, že to počasí nebude tak strašný, jak nám tady vinčují naši meteorologové. Doufejme opravdu, že nám pouze vydatně zaprší, zalijou nám zahrady a bude to tentokrát bez těch krup. Mějte se krásně, naschledanou.